Zdravím vás, přátelé. Jsme na viniční trati Dívčí vrch. Rád bych vám zde představil skutečně mimořádné víno. Troufnu si říci, že každý vinař, someliér, milovník vína je potěšen, když může představit mimořádné, skvostné víno, ať už ze svého archivu, anebo ze své produkce. Já takové víno nyní mám ve své skleničce. Tramín červený, výběr z Cibé, ročník 2017. Jemně a velmi umně vybroušený kamínek Neškuli drahokam, který zasadili naši skletmistři do bohaté mozaiky z novínských vín. Víno, které má vysokou barvu, je plné, harmonické, extraktivní, košaté. Víno, které má samozřejmě, protože je to výběr z Cibé, vysoký zbytkový cukr, ale kyselinka jej nádherně harmonizuje. Víno, které si zaslouží vaši plnou pozornost a je jako stvořené pro chvíle pohody, meditace a pro velmi intenzivní zážitek z pití krásných vín. Skutečně víno, které se rodí jen jednou za několik let.